Aleši, nejdete náhodou do Davenportu? Chcíplo mi auto a já spěchám na oběd. My většinou stopaře neberem. Ale tentokrát se nechám vést instinktem. Nasedej, kámo. Máši! Máši! Ty máš, oplátky se nepečou. Ale pečou, Máši, a žádný nejmluvy. Ne, to neplatí. Ale platí. Neplatí, já se zapíkal. Neřek si piky, piky na hlavu. Neřek, ale oplátky se nepečou, platí ne, úplně stejně. Ne, musíš říct piky, piky na hlavu, já na babu ne. A kdo mi babu, já do smrti jim mám. Lojde, Lojde, nesmíš takhle. Ticho. Hele, chcete slyšet nejprotivnější zvuk na světě? Ticho, ticho, ticho! Hoši, co kdybychom si pustili třeba rádio? Rádio? Na co rádio? Jdem na to, Harry? Ptáček! Špá! Ček! Nebo! Kos! Maj! Nos! Maj zobáky, aby mohli dělat ptáky! Každý je rád, když se mu jeho pták aspoň na chvíli zvedne do obák. Jo, je to tak, že každý černý pták si musí dávat pozor na zobák. Hele, Lojde, tyhle lidi chtějí taky svíst. Taky vemem!